sakra, jsem to přejel. Nesnáším couvání. Jsem si odřel disk, už zase. Aby mi to tady nikdo nečmajs. Čau lidi, tady Jay. Jdu udělat prankovej teror na Taryho, protože má chlupatější hrudník než já. O. Kamera. Střecha, tudy vede cesta. To chce žebřík. Ještě, že jsem dával pozor při hodinách ninjovství. Chyba. Abych nebyl slyšen. Yes, jsem tu! Ups, ještě že tu nikdo není. Co to bylo za ránu? Ty krásno. Co to bylo? Krásno, tady nikdo není. Tu kuklu mám proto, aby mě nikdo nepoznal. Je, čau, Jay. Sakra, tak tohle už asi nepotřebuju. Ach jo. Takhle jsem to já. Pička si dává banán. Pojď a gol! Jo, kámo, dobře! Pojď, šefe! A jo! Co? To je jedno. Dobře, kluci! Ten popičák měl být na fotbalovém tréninku. Zase válí šunky. Budeme muset těžce improvizovat. Celý tenhle kolotoč pranku začne tímhle nevinným drinkem. Je to čurací projímadlo. Je to prototyp teďka od báby z lékárny. Je 100% účinný. Jeden doušek s váma zatočí. Vyždíme vám močovej měchýř. Dáme mu to tady. Jeden doušek. Je! Ty kráso! No, tak toho solidně vyždíme! Tak, a ty kamerko, ty mi ho hezky natočíš, tě schováme. Paráda! Tak, druhý prank, folie. Zalepím tady takhle záchod a jelikož až se tady napije, tak mu vybouchne močák, bude se vyčůrat a celý to tady kompletně počůrá, bude to tady mokrý. Umyvadlo, ručníky, splachovadlo, stáňa, všechno bude počůraný, chápeš? Tak, teď to máme hezky zdokumentovaný. Jdem na další prank. Ty lemrilíny hrajou tušku! Prčic už!
A jdem zpátky do práce, jo. Cože, to video vydělalo 8401 korun celých 66 halířů. No to si děláš srandu, to jsem mohl jít makat na stavbu. Ty kráso. Yes, vypil to. Zajímavá příchuť. Top video tady. Díky moc. Jsi nejlepší fanoušek. Ty kráso, já mám močák jak balon. Musím na záchod. Ty kráso. Můj loket. Jo, mě se chce čurat. Ty kráso, já si prasknem močák. To je úleva. Ty kráso, ty jsi jak hasičský auto. To by se prasklo v opičí potrubí. To je ono. Cože? Ono je na tom folie? Fuj! To není možný, kdo to sem dal? Ale ne, mě se ještě chce, to není dobrý. Pryč! Fuj, to smrdí! Já jsem celý počuranej, ne! Ještě pojď! Ty krásu, ty! Tohle, to není možný, já jsem si počural toaletní papír! To mě stáně zabije! Musím okamžitě pro hadr! Zakra! Ježišmarja, ty kráso, tady je to mokrý. No a teď, než ta pročuraná, vyždímaná opice najde hadr, připravíme na ní další prank. Ingredience, pěna na holení, balonek, troška vody. Sem pověsíme balónek, který bude plný týhle pěny a vody. Pak se schovám do vany a tady tou ganou rozstřelím ten balónek, až bude stát přímo pod ním. Bude úplně totálně od pěny, celý bílej. Moje věrčí stafličky. Ty kráso, kde jsou ty hadry, sakra? Kam je manželka strčila zás? Sakra, kde je ten hadr? Tady je šroubeček. Snad se tady nebude zlobit, že jsem mu trošku navrtal futříčka. Napustíme tam trochu pěny. Tak, ty králo, to bude hustý. A přidáme vodu. Vražedná kombinace. Aby nám neprasknul. To by byl totiž prank od Jaye na Jaye. Malo jsem spadnul. Teď ho pověsíme. To bude masakr. Nabijeme ostrejma. Ach jo. Tady je. Tak. Parádička, mám hadr. Co to je? To si děláš srandu? Jak se tohle stalo? Já mám mokrý ponožky, kámo, to ne, to jsou merčový ponožky, to nesmí být pravda. Kdo to byl? Kde je kdo? Ten hadr, ten hadr to celý neumeje, kámo, ty nevím, co dřív umejvat, jestli močůvku tady. Svědomí. Až to zjistím, tak ho normálně napráskám na policajty. Ve vlastním baráku si nenechám líbit na mě dělat prinky. Tak, čuránky uklizený. Ale takhle mokrej nemůžu tady bejt prostě. Já se musím jít osprchovat. Běžet do garáže, zavřít vodu, aby mu nahoře nefungovala sprcha. A mezi tím mu tady připravím srbící prášek na usušku, kterou připravím na schody. Až půjde dolů zapnout si vodu, bude se chtít osušit obličej. Osuška. A jedem.
ručník jak novej, nic nepozná, vopičák. Položím ho do prostředka schodů, aby ho nemohl minout. Ty krásu, to by mě zajímalo, kdo v tom má prsty. Ach jo, jdu se osprchovat. Uje. Ježišmarja, všude ta pěna, to si děláš srandu. Od posledního incidentu s Vovou to tady zabednil. Ale já mám úzký ručičky. A je to. Teď už si tu vodu nezapne. Ty krásu, všude, i na mých chlupatí hrudi je taky pěna. Co? Tady není voda. Co? Cože? Neteče voda? Kam? Aspoň jedna kapička. Jdeme ven na poslední prank. Fakila jsem se lek. Dobrý, to byl jenom tady jeho plišák. A jelikož se do garáže nedostane těmahle dveřma, zkusí to určitě vratama. Ale tam už bude nastražený lavor s kočičí močůvkou. No nic, budu to muset jít zkontrolovat do garáže. Takhle ne? Naproti přes ulici je veřejné kočičí WC. Chodí sem čůrat kočky z celých Říčan. Fuj, to je strašný smrad. Jelikož je ta smrdlavá chlupatá v opice takový prase, tak ho nenapadne nic lepšího, než se tím skropit, aby se umyl. A hele ho, moje šilapky, jupí. Hele, co tady dělá ten ručník? Tak já se utřu. Hehe, jdeš mi vhod, kamaráde, musím se trochu utřít. To je ono. Jo. Co to je? Prášek! Co to je? Ježíš, to strašně svědí! No to není možný, kámo! Pane bože! Utřu se tričkem! Dobře ti taky smradlavá chlupatá v opice! Musím okamžitě zatnout vodu v garáži a dát si sprchu, kámo! Poslední prank připraven. Ještě to otočím nápisem tak, aby ten prasák neviděl, co na sebe leje. Ha! To strašně kouše! Svědí jako blázen! Co? Jak to, že jsou dveře do garáže zavčený? My je nikdy nezamykáme! Co teď? Zkusím je odemknout zvenku. Ty krásu, mě svědí dokonce i ucho. A? To nic? Kde ta garáž? Tak pojď mi. Cože? Tak to, že to nejde otevřít. Počkej, zkusím to ještě takhle. Krásu, pojď mi. Sakra. Hele, voda. Tě bych se mohl umejt. Snad nikdo nekouká. Yes, bere ten lavor. Musím se zbavit toho svědění. Ty krásu. Fuj, co to tady tak smrdí? Co to je? Cože veřejné? Kočičí WC? Děláš si srandu? Fuj, to byla kočičí močůvka! To si děláš srandu? Fuj, ty smrdíš, kámo! Ty za všechno můžeš? Ty jsi dělal ty pranky? No počkej, počkám! Počkám! Nemáš mít ta chlupatou hruď? Ty nedaruju, kámo! Ježiši, tady mám tu štěvkolku! Nej to, banku! Sakra! Počkám! Co to je? Sakra, kde je moje čtyřkolka? Tady se krade, sakra, musím po svej! Co mám, kamínky, kamínky, jau, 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 to bolí! Počkej, ty chuligáne! Tohle ti nedaruju, příště na tebe taky natočím pranky! Věřím, že se vám video líbilo, dávejte lajky a do komentářů pište další nápady na pranky na Taryho, čau! To bolí, počkej, počkej na mě! Ti šmejde, au, au, jau, jau, asi střep, kámo, jen počkej, Jay.